Miriam Koleděvá porazila ve čtvrtfinále Super Cupu v Přerově Dianu Šumovou po setech 6-2, 3-6 a 7-6. Byl to velice náročný zápas, bojovný, co nakonec rozhodlo v tom tiebreaku, že jste vyhrála. Já nevím, no, tam to bylo takový, že vlastně tam to bylo, že jsme hráli tak nějak, kde to dřív zkazí, no, že jsme fakt hráli volnějiš, hodně nadsítí, liftovaný balony. Tam možná rozhodlo, že jsem měla vlastně, že bylo 3-3 a Didi pak chtěl trošku nahraný fone na kříži do autu a měla jsem 4-3, pak jsem dobře dvakrát zase vírovala a to si myslím, že rozhodlo, že jsem se udělala ten náskok v tom tiebreaku. Do toho utkání jste stoupila skvěle, vedla jste 5-0. Nepředpokládala jste, že to bude jednodušší zápas? Ne, tak já jsem na začátku hrála tak, jak jsem měla hrát celý zápas. Hrála jsem agresivně, šla jsem do returnu. Pak, jak se ty míče trošku ohrály, tak to pro mě bylo těžší, protože Didi hrála nepříjemný ty lifty nahoru, co jsem pak musela hrát taky, takže to pak bylo těžký. No. Čím vás soupeřka nejvíc potrápila dneska? No, myslím, že těma, jak jsme hráli dlouhý výměny, no, obědy jsme pak, to jsem tady byli, jak jste mohli vidět, to měli docela dost. Takže si myslím, že tím vlastně, jak to hrála top spinama nahoru, což já jsem to všechno musela hrát vlastně 2 metry nebo 3 metry za základní čáru, takže to si myslím, že díky těm dlouhým výměnám, no. Co rozhodlo tu druhou sadu, kterou jste prohrála 3-6? No, tam to bylo 3-3 a pak ty 3 gamy byly úplně jako rychlý, no. Já jsem prostě úplně výpadek můj, takže to si myslím, že kdybych ten nek byl 3-3 a ten gem na 4-3, tak to jsem měla hrát a to se vůbec nehrála, kdy vlastně měla 40-0 a pak 4-3, takže to bylo hrozný. Co byla dneska vaše největší zbraň, protože párkrát se zahrála velice povedené 100 bali, splatilo to na soupeřku? Myslím si, že jo, no, ale když ona už mě taky zná, prostě známe se a teď nějak všichni tu moji hru znají, že občas ten kratě zahrou, takže to docela čekají, ale dneska jsem docela zahrála dobrý momenty, takže to si myslím, že taky pomohlo. Dneska vás ještě čeká 4 hra, že sama říkáte, že to berete spíš jako zpestření, ale přesto jak se budete připravovat na to, no, abyste byla ready? Tak si dělá nějaký regenerační drink, a pak v oběd, no a pak uvidíme. A tak v tom debu je to spíš takový, jak jsem říkala, no, tam si držíte tu svoji půlku a není to tak náročný, jak si. Tak jo, ať se daří, děkuji za rozhovor. Děkuji.